Můj dědeček je chemik. Pracoval jako chemik a jako malý kluk jsem za ním byl párkrát se podívat do laboratoře a třeba mě to inspirovalo, ani o tom nevím. My se zabýváme výzkumem antimikrobiálních peptidů, které my nacházíme vlastně v jedu divokých včel nebo voz. A tyto látky jsou zajímavé tím, že mají vlastně antimikrobiální účinky. To znamená, že jsou schopny inhibovat nebo přímo ničit patogenní bakterie, které jsou původci řady nemocí a v dnešní době je to velice diskutované téma, hlavně z pohledu takzvaně multirezistentních bakterií, což znamená, že jsou bakterie, které jsou odolné vůči účinkům klasických antibiotik. Jak se tomu říká? Instituce. Budoucnost antibiotik a s tím i budoucnost lidstva, která je dosti nahnutá. Protože nás za chvíli převálcují opět bakterie. Dostaneme se do doby před objevem antibiotik. Dodělat doktorantské studium. Sport je pro mě způsob, jakým se odreaguju, jakým si odpočinu, vyčistím hlavu a zároveň zábava. Nejvíc asi lezení po skalách, jezdím na kole, plavu. Teď jsem si koupil longboard na stará kolena. Český vědec, řekl bych, je postava v zahraničí nedoceněná. Nebo také nedoceněná v Čechách. Češi si stále myslí, že jsme méně cenní vůči světu a přitom máme světu co nabídnout. Takže to, co tady cvaká, tak to je takový jako stěžejní přístroj, který nám vlastně odstartuje celý ten výzkum. Jmenuje se to vysokoúčinná kapalinová chromatografie, ve zkratce HPLC. A je to vlastně přístroj, který nám umožňuje ten extrakt toho jedu rozdělit na chemicky rozlišitelné složky. A dále jsme schopni ty složky identifikovat na základě měření. Film je jedna z věcí, u které se odreaguju. Rád chodím do kina. Kino si vybírám, stejně jako si vybírám filmy. Já vždycky koupit dva lístky na mikrofon. Mám rád nekomerční kina, jako je v Praze právě Aero, Světozor nebo Bioko. My tady se samotnými včelami nepracujeme, ale máme k dispozici právě od entomologů vypreparované jednotlivé jedové váčky. A na tu jednu analýzu stačí třeba i dva. Takže i ze dvou exemplářů se dá něco najít. Ale musíte mít štěstí. Pokud se dá napravit, není to nic hrozného. Pokud se napravit nedá, je to horší. Inspirace jsou pro mě lidi z mého okolí, kteří jsou opravdu experti ve svém oboru. A teď se nebavím jenom o oboru v oblasti chemie, biologie, medicíny. Ale jsou to lidi, se kterými, když se bavíte, tak máte chuť hned, jak přijdete domů, otevřít první knihu, kterou najdete a přečíst si ji jenom proto, abyste rozšířil své obzory. Já jsem teď a tady. Moc neřeším, co bude v budoucnu. Dělám to, co mě baví zrovna teď a zrovna tady a jsem rád za tuhle práci, jsem rád za to, že mám možnost studovat to, co studuju, protože mě to opravdu fascinuje. A teď musíme vyzkoušet, jestli některá z těch frakcí je schopna inhibovat růst bakterií. A já si nahoru aplikuju ty dané bakterie, na které to budu testovat. Ráno vlastně zkontroluju, co se nám to tam urodilo. Ty bakterie vytvoří ten souvislý povrch, ten souvislý koberec. A v místě, kde právě byla aktivní frakce, vidím tu takzvanou inhibiční zónu. To je místo, kde byla kápnutá kapka, obsahující látku, která vlastně zastavila růst těch bakterií. Láska a přátelství jsou dvě věci, které je nutno pěstovat. Místo pro mě není důležité. Důležité je, s kým na tom místě jste a co na tom místě děláte. Nezbytnost je neustále se vzdělávat. Výsledek něčí práce,
který mohl být i náhodný, ale byl zpracován takovým způsobem, že to vedlo k nějakému uplatnění. Radost může udělat pouhý úsměv na tváři vaší milé. Studoval jsem farmaceutickou fakultu v Brně. Jsem jel na roční stáž do Španělska, do Salamanky. Naučil jsem se tam španělsky a potkal jsem tam přítelkyni, se kterou jsem dodnes. Sny posouvají lidi kupředu. V každém z nás je troška umělce. Každý děláme to své umění. Můj vzor mezi vědci je asi Louis Pasteur, francouzský mikrobiolog a v podstatě zakladatel moderní mikrobiologie. Život je plný výzev. Stačí je rozpoznat a nechat se jimi inspirovat. Člověk se musí umět bavit, aby si odpočinul od práce. Na vědě mě baví poznávat, jak věci fungují. Baví mě, že odpovídá na otázku, proč to tak funguje.